žádáme spravedlnost. My žádáme spravedlnost. Nic víc. Tak. Nic míň. To je srozumitelné. To pasáž je jasná. Tak. To je jasná. Ale jestliže vlastně jak si bojujeme s nespravedlností, proč oslovujeme spravedlnost? Měli bychom promluvit, tedy žádat nespravedlnost o to, aby uskutečnila spravedlnost. Žádáme-li spravedlnost, aby uskutečnila spravedlnost, pak žádáme, jak si v tautologickém kruhu, sebe sama o sebe sama. My musíme přece požádat nespravedlnost, aby se proměnila ve spravedlnost. Ano, a máte jestli absolutní... Jestli jsem porozuměl... Hladiny se nepohnuly. Takže to, co říkáte, sedí. To je naprostá pravda. Sedí. Potíž je v tom, a to bych chtěl zdůraznit, my jsme s nespravedlností komunikovali až dosud. V podstatě ještě včerejšího dne jsme... Ještě 5. prosince jsme se obraceli právě na nespravedlnost. Avšak po těch celých eonech ano. tohoto obracení se docházíme k přesvědčení, že nespravedlnost není v tomto smyslu tou partnerskou bytostí, která by nám mohla poskytnout spravedlnost. Je to tak jednoduché, když to řeknete tak srozumitelně. Najednou je to jasnější než facka.